Vážení diváci, dneska je 29. dubna 2017 a Metrobus slaví své třetí narozeniny od vydání prvního videa. Takže jsem si řekl, že já teďka a Slanex s váma si promluví o tom, jak se vlastně Metrobus ty tři roky měl, jak se má teď a jak se třeba bude mít v budoucnosti, protože to jsem ještě nikdy nedělal. Rád bych teďka mluvil dlouhou dobu, nebudu říkat žádný dopravní zajímavosti, informace. Týká se to spíš Metrobusu, tudíž pouze pokud vás zajímá přímo náš projekt nebo prostě ten Metrobus, tak mě teďka poslouchejte, budu se snažit mluvit bez střihu. Vy vidíte, jestli se mi to povedlo nebo ne. Takže to bude vlastně nuda, to jsem vám chtěl říct k začátku. Metrobus teda vzniknul 29. dubna 2014, kdy vyšla první recenze zastávky. To byla Sklářská a tehdy to byla taková tak kratoučká recenze. Říkal jsem tam asi 6 vět a od té doby jsme udělali už skoro 70 recenzí. Na konci roku, ne vlastně celý ten rok 2014 jsme dělali jenom recenze a na začátku roku 2015 se potom k nám přidal první člověk. Ve spolupráci s ním vzniknul pořad Metrobus Express. První díl vyšel, myslím, z únoru 2015. A rok 2015 vůbec potom nebyl špatný, protože dál jsme udělali vlog z stanic metra na nové lince A. To je pravděpodobně video, ze kterého máme nejvíc odběratelů na Metrobusu, to znamená, pokud to bylo taky vaše první video, který jste u nás viděli, tak vás srdečně vítám. Potom jsme se posunuli na podzim roku 2015, kdy byl první rozhovor s ředitelem Probobusu na dní otevření dveří v Karlově dvoře. A ten rozhovor pak pokračoval dalším dílem s panem z Bigboardu a s panem z Domu Vláčku. To byly moc zajímavé rozhovory a až se to dotáhlo v roce 2016 v únoru na rozhovor s generálním ředitelem Arrivy Transport Česká republika. To bylo v tom Arriva vlaku a to bylo pro mě osobně velice dobrý zážitek, protože to nebylo, jako předtím jsme si ty rozhovory vždycky domluvili, jako že tam přijdem, pak jsme tam setkali a natočili jsme ten rozhovor, ale tohle to byla akce pro novináře a starosty a já jsem tam skutečně jel, poslechnul si tu konferenci, co tam říkali a pak jsem prostě udělal rozhovor, tak to bylo hezký. Mezitím taky, o měsíc předtím, to byl leden 2016, se k nám přidal nový redaktor. To znamená, že se před kamerou objevil Václav Novák se svojí recenzí na vozovnu Motol a od té doby dělá recenze se mnou. Pak nás doplnil v září Trufax, který moderuje Metrobus Express. A to jsme zase jako v zajímavé době, protože srpen 2016 sebou nese vlog z Innsbrucku. To je pro mě osobně zajímavý video v tom, že tam jsem většinu těch záběrů kameroval z ruky nebo ze země. Neměl jsem tam sebou stativ a přesto mám pocit, že jako zatím, co jsem natočil já osobně, tak to je asi nejhezčí video z kameramanského hlediska. A hned na to dva týdny navázalo video o nových tramvajových linkách. To nebylo tak úspěšný, jak by mohlo být. Jo. Je pravda, že vyšlo o pár dní později, než jsem původně chtěl, ale tam jsem několik dní strávil s animací těch linek na té modré obrazovce. Tak to nevím, jestli budu ještě někdy dělat, ale taky to bylo zajímavé a doufám, že jste to video viděli, protože všechny tyhle ty videa, co teďka vypichuju, byly zajímavé. No a pak jsme se my dva redaktoři, já a Václav Novák, spojili a v prosinci 2016 jsme společně byli na jedné scéně a udělali jsme to video z uzavření vlakové zastávky na Knížecí. Tak to podle mě nebylo tak povedený, ale byl to zajímavý experiment a zase někdy asi budeme jako dva. To neříkám, že to vynechám nebo že na to zapomenu. A záměrně jsem ale teda vynechal teďka to video o Arrivě Praha. To je konec listopadu 2016 a i podle reakcí, podle lajků, asi i podle sebe musím uznat, že to je jako nejzajímavější video, protože tam jsem skutečně v těch 20 minutách se mi povedlo vysvětlit docela zajímavý problém v Praze, ke kterému jsem měl dost co říct. Měl jsem ho docela prozkoumaný. Dlouho jsem tam některé detaily hledal na internetu, tak aby z toho vzniklo něco smysluplného a vlastně jste se fakt dozvěděli něco zajímavého. Od té doby se nic moc zajímavého nestalo.
Dneska jsme v dubnu 2017. Příští recenze, kterou uvidíte, bude zase trošku hezká, takže se můžete těšit, ale jinak vlastně nic. Tím jsme se dostali do současnosti a je mou ctí, abych poděkoval lidem, kteří se na Metrobusu podílí. Takže je to jednak Drufax. Děkuji Drufaxovi, který krom toho, že moderuje Express, tak stojí za mnoha kamerami v recenzích a v dalších videích. Pak je to Václav Novák, který taky stál párkrát za kamerou a hlavně si připravil několik recenzí už pro nás. A dalším významným člověkem je František Dohnal. Toho jste neviděli nikdy před kamerou, ale troufám si říct, že je to člověk, který stál v tuhle chvíli za nejvíc kamerama ve všech videích na Metrobusu. Tak vy teďka vidíte na obrazovce naši fotku z dne byt v Letňanech, tak jistě si domyslíte, co je to za osobu. Ještě nesmím zapomenout na Štěpána Šubrta, což je člověk, který dělá už skoro od začátku scénář k pořadu Express. To znamená, tomu taky moc děkuju. Potom děkuju všem, kteří se podíleli na Metrobusu v minulosti. Vypichuju Helenu Macháčkovou, která vlastně stojí za tím vznikem, protože já, když jsem přišel s tím nápadem, budeme dělat Metrobus, bude to nějaký pořad o dopravě. Nakonec jsem došel teda k tomu, že začneme s recenzema, tak ona byla ta, která kamerovala prvních víc než 10 těch recenzí a vlastně mě povzbudila k tomu, abych opravdu začal a aby to teďka šlo. VIP poděkování patří Filipu Kraucherovi, Fiolovi z pořadu, herního pořadu Indian, který vám doporučuji, protože jeho pořad a on jsou lidi, kteří mě vlastně inspirovali k Metrobusu. Takže pokud byste chtěli nějaký videa podobný Metrobusu, akorát ne s tematikou hromadné dopravy, nýbrž videoher, tak doporučuji herní pořad Indian. No, tak to byly 3 roky na Metrobusu. A teď, co bude do budoucna? No, abyste věděli, tak mě je 19 let a maturuju letos. Za 3 týdny maturuju. To není žádný velký problém. Videa teďka budou vycházet. Otázka je spíš, co bude potom. Protože já jsem teď 8 let chodil na gymnázium v Praze a bude se to asi trochu měnit, můj životní styl, takže já si nejsem jistý, jak moc budu schopný věnovat Metrobusu a co přesně budu chtít na Metrobusu dělat. To znamená, že je velká otázka, jak se vlastně Metrobus v příštím, řekněme, roce vyvine. No, to, co můžu slíbit, je, že recenze dojedou do 100. To vychází zhruba na začátek ledna. No, doteďka vychází recenze každé 2. úterý, skutečně. Pokud vám přijde, že to je málo, tak řekněme málo, ale je to pravidelný. Každý 2. úterý vychází recenze, tak to bude vycházet určitě do té 100. Express vypadá, že snad bude. Je mi jasný, že byste chtěli nějaký video typu Arrivy, jo? Ale zklamu vás, to není úplně jednoduchý, protože krom toho, že je to hodně časově náročný takový video vyrobit, tak to taky jako nejde jen tak z hlavy. Jo? Když třeba jdu vyrábět novou recenzi zastávky, tak si prostě najdu nějakou zastávku v Praze a vyrobím ji. Ale to téma té Arrivy byla věc, o kterou jsem se já sám aktivně zajímal bez ohledu na Metrobus, to znamená, že jsem o tom něco věděl. Bylo to zrovna v tu chvíli aktuální. A takový případ nenastává pořád, to znamená, nemůžete čekat ode mě, že bych takovýhle video dokázal zase vyprodukovat třeba za měsíc. Takže uvidíme, co přesně takovýho bude. Nicméně můžu slíbit, že v červnu, pokud se všechno povede, tak zase vyjde jedno ze zvláštnějších videí na Metrobusu. Protože nevíme samozřejmě, nebo nejsme si jistí, co vy, diváci, od nás chcete, tak jedna z věcí, kterou jsem teďka na narozeniny Metrobusu připravil, je krátký dotazník. Takže pokud máte zájem ovlivnit, jak vlastně bude Metrobus vypadat v budoucí době, tak vás poprosím, abyste klikli teďka buď sem, nebo v popisku videa je odkaz, kde bude krátký dotazník a my se z něj dozvíme, co vás vlastně zajímá. No a ještě možná zajímavější věc, no? Nadšenější. Vy jste se s námi moc neviděli, pár lidí nás potkalo třeba na dně pět teďka, ale říkal jsem si, že by bylo zajímavý, kdyby jsme se setkali a něco jste mohli získat. To znamená, já jsem pro vás připravil takovýhle originální odznáčky Metrobusu, zhruba 2 cm velký, z plastu, neohebný, ale pevný, jako nezlomějí se jen tak. Jsou 3D, no, modrá a vystupuje tam to logo Metrobusu takhle krásně.
bílý. Jo, je to jasný? Můžete se je pak samozřejmě prohlídnout, až se na ně budete dívat přímo osobně. No a já bych je rád prodával za 30 korun, tady ten jeden odznáček. A proto jsem vymyslel, že se společně já a ještě nějaký další lidi z Metrobusu potkáme 8. května. V pondělí 8. května v 17 hodin na Palmovce. To znamená, ještě jednou, abych to zopakoval, budeme prodávat odznáčky, budeme tam k dispozici, libovolně dlouho, můžete si s náma povídat samozřejmě, vyfotit se, nebo cokoliv byste potřebovali. 8. května v pondělí v 17 hodin na Palmovce, jakoby u nás, tam je takový parčík u nástupiště směr Ohrada, pravidelný nástupiště směr Ohrada, ne to výlukový, jakoby směr na jih. Tak tam je takový parčík a tam se setkáme v těch 17 hodin. No, to bylo asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Doufám, že vás potěšilo, že jsem zkusil takhle přirozeně mluvit. Jistě víte, že by pomohlo, kdybyste naše videa lajkovali. Je to pro nás zpětná vazba. Není to o tom, že když nám dáte like, tak bude naše video nejlepší na světě, protože to nebude. Ale když nám video dáte like, tak nám je jasný, že se nám líbí. Jo? Takže lajkujte, sdílejte, tím nám pomůžete se rozšířit. Čím víc lidí nás bude sledovat, tím je to pro nás lepší. Je to tak. A pokud byste se k nám chtěli přidat, stále nabíráme nové redaktory, kameramany a další lidi, tak buď se můžete podívat na naše náborové video, taky ho teďka tady vidíte, nebo v popisku videa, a nebo když si naleznete naši webovou stránku www.metrobus.link, tak tam naleznete nějaké podrobnosti. Takže budu se na vás těšit 8. května, nebo jako když nechcete přijít, tak v pořádku, sledujte naše další videa. Ahoj.